Mě na tom baví ta kreativní činnost. Něco vytvářet, něco vymýšlet. Není to pásová výroba, je to každý den něco jiného, co člověk musí řešit. A je to super kolektiv. Je to hrozně naplňující, je to kreativní, člověk se furt potkává s něčím novým, nějaký nový normy, nový předpisy. Já si teda na kluky vůbec umě nemůžu stěžovat, když jsou úplně super. Jako. Já se nemůžu představit, že pracuji s někým jiným teda. Já si myslím, že kolektiv jsme v této době už fakt dobrý. Není to špatné, když dělá rodina v jedné firmě. V té práci si vyjdeme vstříc všichni, jak děcka, tak já jim vyjdu vstříc. Takže myslím si, že to není špatný nápad. Máme tady úžasný kolektiv, úžasného vedoucího. To, že tady pracujeme jako rodina, vnímám jako plus, protože v této hektické době, kdy člověk vlastně pracuje tolik hodin denně a potom vlastně už nemá po zbytek dne čas, tak aspoň my se minimálně jednou, dvakrát za den potkáme. Ťukneme si kafíčkem. Jo. Úžasné snídaně tady máme, obědy. Uniko je taková specifická firma, takže si to musí vyzkoušet. Unikátní. Mně se na Uniku líbí, že nedělá jenom něco pro ty zaměstnance, ale že se snaží jakoby to se prezentovat jako firma i v okolí. Aby to jméno prostě tady bylo slyšet nejenom tady ve Vysovicích, ale i někde jinde. Nové prostředí, celkově opravené, pěkné. A když srovnám roky dřívější a teď, tak se lidi zdaleka tolik ve firmě nemění, asi mají důvod tady zůstat. Neměnila bych. Když máme nějaký problém s něčím, takže nám prostě ředitel vyjde vstříc, něco se koupí, něco se prostě vylepší. Jo. Je to nádherné vidět tahle rodiny pracovat spolu s naší rodinou a je to podle mě něco, co je strašně krásné zažít a být součástí.